Dobrý večer, vážení televizní diváci a divačky. Nelekejte se, jste tady správně. Páté vydání Echa Febiofestu právě začíná. Tak jdeme na to, jdeme na to. Teď jsme v projekční místnosti Multikin Anděl. Je to vlastně mozek skoro celého festivalu po technické stránce. A já vám hned povím, co všechno musí takový mozek zvládnout. V 569 projekcích představit 249 filmů, které do Prahy dorazily z celkem 64 zemí. Vydatně samozřejmě pomáhají i kolegové v Ponrepu a v jednací síni městského soudu. Filmový maraton 15. ročníku Febiofestu je prověrkou morálně volných vlastností každého jednotlivce. Já už jsem vám z těch všech filmů tady na Febiofestu tak unavená, že jsem si musela pořídit náhradní oči, jo. A pozor, to nejen tyhle, dokonce několikery, jo. Ještě mám, tyhle ty jsou moc pěkný. A pak mám, počkejte, tady mám tak, jo, tyhle jsou výborný, ty jsou moc, ty mi slušej. Já tu blbnu s náhradním zrakem a z nebe padají další hvězdy. Jos Stelling. No, iluzionista, pamatujete? Nejdřív bych si dal cigarety, okay. Prosím vás. Ten pohled, ty oči. Paní Magda Vašáriová. A její filmové veličenstvo Markéta Lazarová. Jak vzpomínáte na natáčení? Je všeobecně dost známe, že já po tomto natáčení jsem povedala, že nikdy v životě viacej nebudem točiť. A znovu sa mi potvrdilo to, čo som tvrdila od začiatku, že nechcem byť herečkou, nebudem herečkou a budem študovať matematiku. Co by si počali postřiženy bez Marišky? Dnes je však z herečky politička. V tom filme, alebo v tom divadle, tam som len súčasťou takého koliečkom, hej. Musím hovoriť tie predpísané texty. To si málo kto uvedomuje, že byť v politike znamená byť slobodný a nie zodpovednosť sama za seba. Posledný 1,5 roka ako poslankyňa sa konečne môžem povedať skoro všetko, čo si myslím. Všechny kinosály jsou pořád plně obsazené. Sál číslo 1, kino osobností. Sál číslo 2, asijské kino. Sál číslo 3, kino severu. Sál číslo 4, kino Afriky a v dalších sálech, kino nových směrů, Balkánu, Izraele, britsko-americké. Vidět všechny ty filmy, to dá pěknou fušku. Zvládáte vy to vůbec s těma svýma očima? Když jsme včera odcházeli, běžela ještě monumentální 6-hodinová epopej Fragmenty Jeruzaléma. Jak to diváci vůbec mohou vydržet? Když diváci přijdou na tento film, oni zpravidla zůstanou a dokonce přesto, že je dlouhý. Ten film je uchvátí. Je to jako velký sen, kterého se účastní a zapomenou na okolní svět. No, byla jsem 3 měsíce v Jeruzalémě, takže já jsem to úplná. Já nevím, co vám k tomu jít říct. Teď se potřebuji dostat se zpátky do té Prahy, tak to je na mě odměna. Jo, když člověk vidí film z východu třeba hodinu, tak vidí film, ale jakmile v tom ujíznete takhle dlouho, tak těžko se vrátit. No. Podivu jsem vůbec nespala, vůbec to nebyla nuda. A jsem sice trošku mimo, ale bylo to moc hezký. Ale unavený jsme, ale stalo to za to. Sál číslo 3, kino Latinské Ameriky. Letošní sekce latinskoamerické panorama je složena především z novinek, to znamená filmů, které měly premiéru minulý rok, kromě jednoho jediného, který je z roku 2006. Opět se nám podařilo získat filmy, které vlastně mapují to nejzajímavější z produkce Latinské Ameriky od Mexika přes Brazílii, Argentínu až třeba po Uruguay. Jediným hostem v této sekci je Rodrigo Firth, argentinský režisér, který uvádí svůj film Tvým pohledem. Na něm je pro nás zajímavé to, že vlastně původem Čech, nebo jeho dědeček, pocházel ze Strakonic. Kde ona? No, pane.
Tenhle film byl natočen v roce 2002. Já jsem napsal tehdy scénář, v roce 2001 byla v Argentině velmi hluboká krize a ta krize se cyklicky opakuje, ať už je to 10 nebo 6 let a celá země se prakticky rozloží a já se ptám, proč se to děje a vlastně my jsme ti skuteční původci těchto krizí. My máme právě tu schopnost svalovat vinu na imperialismus, na Spojené státy, na nadnárodní společnosti, ale jsme to my, kdo působí ty krize. Takže já jsem natočil film, kde studuji trochu mentalitu Argentinců. A pokračujeme v představování členů naší poroty. Vidíte sami to zblížení? Jsme teprve v polovině festivalu a oni už si ukazují fotografie svých psů. Váš oblíbený film? Bude to znít zvláštně, ale Titanic. Underground. Formanův Amadeus. Jídlo? Cokoliv. Brambory. S ničím. Bílé chardonnay. A činnost? Taky to bude znít zvláštně, ale zahradničení. Život. Četba, hudba, zpěv. Pozor, tohle je scéna jak z velkého filmu. Je noc. Za zády máme Sherwood, nad námi duní koleje a náhle proti nám Roy Anderson. No vážně! Zítra můžete vidět jeho retrospektivu v sále číslo 1. Stano. Milánkové, mám pro vás takové sladké tajemství. Kdybyste ten oční nápor už náhodou nezvládali a chtěli jste mít takové krásné, čerstvé oči, jako mám já, můžete si je koupit tady ve Village Cinemas. Prodávají je totiž na místo popcornu. Tak ahoj zítra. We'll be right back.